Jestli dívej se. Pomalu, pomalu, Jiří. Dobré, počkej. Dobré, stůj, zastav, zastav. To je třeba natáhnout, víš, do výšky. Vím, že tu je jako navíjak, návrh. Jo, tu je ten konec, víš? No, ten návrh. Asi mě tam musí... Nemáme pilu, víš? To je zavazané tím lánem. Takže to musím tahat takhle nějak. Ano. Navíjáku si vyhačil. Musíme to natáhnout zpátky. Dívej. Utečlo přes navíjak. Se? No, tem um pouco de tempo. Acho que
něco tam potáče, tak by to plán. A? Stoj, stoj, hop, Jiří, nikomu musíme vytáhnout. A? Se mi ještě nestalo. Tak, vyskočilo, nikomu musíme zpátky natáhnout. Počkej, co musíme udělat, ty vole? Dej na navíjak dole, teda štít, uprostřed je štít. Nahoru? Jo. Tak. Ještě? Úplně co nejvíc, co bude. To by se mělo zvednout. Dobré, dobré. Dobré. Počkej. Tak. Zatáhni navíjak. Paku, paku, tam, ne, ne, paku, do spodní paku, do spodní, jo, tak, teďko to seklo, už je to, dobré. Jo, teďko se postav k tomu a dívej se na tu paku, opačně, dívej se na paku, jo, a přitáhni to. Dělat bordel. Dobré. Teďkom dej zpátečku na navíjaku. Zpátečku dej na navíjaku. No. Teďkom dej paku dole. Jo. Vypni ho navíjak, tak. A předěláme to, víš. Že to předěláme. Víš, ten háček a to není takové přiblblé. No normálně, tak jak vždycky. Tak jak jsem tu dělal tu hromadu, víš? Teďkom Jiří, zapni navíjak, jo, přesně tak. Dej páku dole. Počkej, stoj, stoj, stoj. No teď dej, páku dole. Tak, zase se to vyvleklo, víš? No, no, tahej. Navíjakem. Teď jede. To nevadí, to se spraví. To nám přitáhne tady na tu úroveň, teda doufám, víš? Hop, stoj. Povol navíjak. Jo, uvolni, uvolni. Tak. Jak to nemá tu jehlu, tak to je na hovno.
se dívám, co to je také černé, kurva, říkám, zkus pasu. No dobře, že jsem ho nezničil. Teď to zatáhni navíjak, páku dej dole, nebo nějaký... Počkej, stojí zase to je, ty vole, vyvlečené. No, tak, zatáhni navíjak. Víš, ono to je volné. Já už jede. Ono to je volné na tom, to musím... Přidej plynu. Zadní štít nahoru. Ne, to je dole. Počkej. Ne, nevypojilo. Ne, dobře, zvedni. No? Zvedni, nevypojilo. To sjelo jenom, to ten kluzec sjel. Zatáhni ještě navíjak. Jako natahuj. Ještě. Dobré. A dej si plyn víc. A stůj. A jeď. Přidej plyn. Jiří, tam toč, tam. Tak. Povol navíjak. Dobrý. Povol navíjak. Jo. Jo, povol navíjak. Ještě. Dobré. Tak. Jsme se trošku zdrželi, víš? Natáhni navíjak. Ne, natáhni. Povoluješ. Natáhni ho. Ne, opačně. Proto se ti to vyvlíká. Víš, že to není natažené a on potom vyskakuje. Dobré, hop. Tady to počíte? Já to vždycky
otočím se tady a tou radlíci to zahrnu tohle, ale to musím asi já udělat. Počkej, Jiří, no. Pojď, ještě popojeď, potlač do toho, tak. Dobré. Počkej. No tam je strom, víš, ať ten pás nezhodí. Dobré, popojeď trošku dopředu. A nebude mu. Tak, ano, dopředu ještě. Dobré. A přidej plynu trošku. Dobré, ne, stůj, nehrabej. Dopředu, ano. A potočit dopředu. Stůj. Ne, to nezvládneš, s tou radlicou se špatně dělá, víš, jo, to nezvládneš. Tak. Počkej. Jo, ale tu ti budou zavazet tady ty stromy, víš. Otoč se tam. Tam. Ještě tam. Ne? Tam. Tak. A dopředu. Dopředu. Spust radlíci trochu dole. Radlíci dole. To je ta první páka. Dobré. A teďkom. Přidej. Dozadu. Teď. Tak, jeď nahoru, ne. Pojď nahoru. Pojď za mnou. Jiří. To... Ne. Pojď za mnou. Ne, Jiří. Pojď za mnou. Jiří. No vytoč ty. Tak. Ještě ne. Dobré, a pojď. Ne, tlač. Tak, pojď. Pojď za mnou, pojď. A teďkom radlíci popojit dozadu. Dobré. Stůj. Počkej, to musím udělat. Víš, já to udělám. No já jsem chtěl, ať to tohle. Ať vyjedeš dopředu, víš? No já vím, ať si chtěl udělat. No na to co? Já ti to ukážu. A to co tohle? To ne. Uvidíš. To by se nic nezarobili, kurva.
páku do zadu, do předu. Jo, ať ti to netočí samo, ty to jednu páku říct, tam víc a jednu míň. Takže ona ti potom zatačí.